Vítám vás u filmu Broučí svět. No to je tady, brouku. No tady je. Tady je. No je vidět, že se nám pěkně půda probouzí. Můžeš. Úplně cítím to jaro. Země se nám probouzí. A po jaru samozřejmě přichází léto. Broučci, tak vylezte. Už je jaro. Je. A už tam leze potvůrka. No jo. Tak ať jde do lesa. Utíkej. Slyším mi ptáčky zpívat, tak se podíváme, jaká havěť je tady v tom té hromadě toho dřeva. No, je tam toho fůra. Mravenci, takový červený brouček, klíšťata. A ty mám úplně nejraději. Ty se na vás přicucnou a už vás nepustí. To jsou takové klíšťátka. Naše malé hříbátka. Probouzí se jaro. Brouci, vylezte, ať jste tady všichni. Protože je jaro. Ohoho. To je pavouku. Lezte. Tady nám do nějakého velkého brouka. Je tam! Tak tady v domečku je něco. Je pavouk! Tak a to je pro dnešek vše. Zase v létě. Nashledanou.